Kejváte mě stolně. Klanovní síň. To víme všichni, že poslední krále se nemůžeme. Má moc nepředsedení na všech dvorech Evropy. Jsou schrýmy všechny klíče od královny, ať ona sama rozhodne. Myslíš, že krále použije násilí, aby klíče dostal? Královna je statečná. Celé jistě klíče nevydá. Ostatně, už přichází. Vítej, královno. Jsme rádi, že jsi přišla. Tváříte se, jako kdyby udeřila vaše poslední hodina. Chápu, že to je po českých pár klíče od kolektní síně. Proboha, co jste moje nevydali? Nevydali, ale chceš li vydáme její tobě. Moc dobře, víš, co pro všechno znamenají. Nevydáme li moje my, která nás jednoho po druhém vypálí. Vezmu klíče k sobě. Nebudete lajný, přestanete krále zajímat. A já nedovolím, aby korovačí kolektní výpředků byl ve vezeře ze země. Krále bude volá použít násilí. To mě bude muset zabít. Krále převzal od pánů 7 klíčů. Všichni očekávali, královna to si požádá. Ještě pohodě opozorně, zkusil to pozor. Ale královna byla neobledná. Stejně zápustí, to však i král. Kde jsou ty prokleté klíče? Zlatý poklad a korovací velty patří celé zemi, nejen králu. Vládce je král a král jsem já, nebo ne? Tušíš aspoň, co znamená královské slovo? Tvé královské slovo, že znamená jen prázdný poklad. A já nedovolím, aby to stejně dopadlo i s českou klinotní síní. Tvá slova jsou zlá a opovážlivá. Často lituji, když jsem k vám do vašeho českého Vojkova zavítal. O kultuře nevíte nic, český pro vás prázdný pojem. Moji předkové byli čeští králové a můj rod možná značnější tvého. A tvůj smysl pro český kníže přivedl jsem na pokraj bídy. Dobře poslouchej, dávám ti čas do zítřejšího večera. Mohu ti poradit, vydej ti zatrcené klíče. Má trpělivost má své meze. Královna pochopila, že je za. Připravila pár nejnutnějších věcí na cestu a svým nejvěrnějším přátelům zkázala, ať jej doprovázel na cestě do Brodu. Ještě téhož večera vyrazili, aby zvládli pronásledovat. Putovali hustými lesy. Náročná cesta obývala poutní půlci. Královna proto kázala zastavit. Všichni se sedli z koní a královna se vzdálila do nejdalekého pouště. Po několika krocích se před ním objevila studánka. Královna zhlížela na čerou hladinu. Nelkej se, královno, neublížím ti. Kdo jsi se vžel? Jako bys nepoznával, já jsem ti však nikdy nespatřila. Znám důvod tvého útěku. Čtyřikrát do roka přicházím do těchto míst. Dnes jsem přišel, abych se s tebou setkal. Jsi obdařena přirozenou mocí. Neblkej přede mnou, mohu ti pomoci. Hoď zde 7 klíčů do slámky. Já nad ním vyvuju každý den dní. Myslím, že mi nejde pomoci, králem. Já vím, králem mám děti v patách, i svojsky. Jo, jak říkám, hoď zde 7 klíčů do studánky. Já jsem říct, že budu do babor. Nesluší se, aby královna schovávala 7 klíčů v cizí zemi. Důvěřuj ti, starče. Až se budeš vracet do své země, přijď sem. Já ti klíče vydám, jenom tobě, ne nikomu jinému. Jakmile se klíče ztratily pod hladinou, záhadný kmet zmizel. Jako návrhu kouzelného proudu. Vyprve potom zavolala královna ke studánce svůj doprovod. O témném starci neřekla však ani slovo. Oni po krátkém odpočinku pokračovali v cestě. Na paprské hranici kázali cestovat. Kdybyste tušili, jak je pro mě těžké opouštět rodnou zemi. Vámi nenávidí. Krále, proti tobě popíchují lidé, kteří chtějí kořist české země. Lid to vidí záchranu, královno. Král se zvykl utrácet bez omezení, zastavil už jen koruny statky a hrady. Dokonce sáhl i na církevní majetek, že se Boha nebojí. Říkáš pravdu, královno, bez naděje pak klíčení. Čas všechno spraví a král Jan zmůže. Přišly 3 roky a čas opravdu zahrajou mnohé rány. Na listině soukuse donesla, že král už nežádá konvenční klina. Proto se rozhodla k návratu Boče. Její cesta však vedla nejprve ke studánce, stařec už na ní čekal. Buď vítala, královno! Jak se zde objevil, zdálo se mi, že to není živé duše. Slíbil jsem ti, že na klíče budu být a ty si pro ně přicházíš. Doneslo se mi, že král už na vydání klíče netrvá. Netrvá, ale že bys mu vzal, to se taky nedá říct. Chci říct, že se nic nezměnilo? Dobře mě poslouchej, poradil jsem ti a poradím ti je nadále. Ale nejdříve si vem 7 klíčů. Bože, jak
Dokázal jsem vycházet ze studánky. Zázrak. Děkuji ti, Sarče, ať si kdokoliv. Jsi dobrá vůdkyně. Buď jí i nadále. Královna poslechla slova tajného srdce. Studánci, která zachránila 7 klíčů od korunovačních klenů, se od té doby říká královka na počest statečné královny Elišky. A co se stalo s královně? Zemřel jak byl rytířskou smrtí v boji. Ty nadérno si tehdy v Čechách říkal, že bez Boha a krále se nedá vyhrát žádný boj.